Díval jsem se do tváří kluků, který znám, který šlapou tak jak já, asfalt sídliště. Tak učíme se. Hledal jsem v nich pokaždý, aspoň chuť sehnout. Dneska máš 2 zkoušky. Víc než nudu jsem u nich nenašel. Stál jsem před domem, ale věděl jsem, Říkal, že tě mám zbudit, tak se učíš taky sama. v hlavě jsem jen smetí měl. Ježiš, však 9 je za 2 hodiny. Teď už vím, Tak a Lukášek se nám učí na zkoušku tady. Všichni to vidíme. Dneska jsme už jedno napsali. Tu pěkně ráno se naučil, jak jsme všichni viděli. Má 50 bodů. No a za 2 hodinky máme další zkoušku. Kolik hodin? Si to půjde vidět. Je právě 2 hodiny a ve 4 začíná další. A Lukášek se nám učí pěkně ve Wordu. kmladějovice.cz. Info ze zápasu ze neděli. Ne, Tady to teprve ještě přijde, no? ještě. Jo. Tak jo, a když se na to vrneš teda? Ještě máš 2 hoďky. Na zkoušce. Na zkoušce, tak to je pohodář. Se to naučím. Tak a právě jdeme do zkoušky a Lukáš slavně ukončil zkouškový. Pohoda. Tak to bylo krásné, učil jsme to pěkně, jsme viděli na počítaču a... Normálně 5 minut, než jsem si otevřel Word a PDF a pak už jsem se to učil hned. Takže kolik bodů? 68 bodů, teda on se to zadářil. A prozradíš nám ten fígl a to, jak se na to učí a tak? No to Jak se studuje? Naprávka do jednoho dne, že jo? Jinak to nejde. Tak to je nejlepší. Když máš formu, tak prostě musíš využít, že? A jak dlouho jsi na to jak učil celkově? A všechny zkoušky? Je to v hodinách nebo v minutách? No tak záleží, v čem se dá měřit, jestli v sekundách nebo jak. Tak sekundy to bylo hodně, ale tak ne. Tak řekni minutách. Tak 200 minut. 200 minut se učil všechny zkoušky. A kolikátého dneska je? 5. letí v času. Takže už máš prázdniny, jo? A kdy začínáš? Nemakáš. A kdy začínáš to? To začínám. Školu, ne? Zase. To jsem se nedělal, to je daleko. A co budeš příští rok dělat vůbec? Máš tam nějaký předměty? Příští rok? Tak příští rok tam mám asi 1 zkoušku nebo 2, já nevím. Tak tam by se začal pomalu učit takovou. No to jo, můžu bych začít. Tak jo? Sebe, víš? Tak já myslím, že můžeme jít na pivo. Že nám to vyšlo. A jdem na nánuka, nevíš. Jo, tak jdem. Čau. Na zkoušky. Čau. Čau ty vole, prázdnináři. Na prázdniny. A je tady krásný výhled, vole. Já studoval a budoucnost si budoval. Má máma chtěla, aby ze mě měřič byl. Pak v běhu věcí nastal zlom, já došel jsem si pro diplom. Teď už mě hřeje v kapse, čím se splnil mámin cíl. Mé nadání je všestranné, jsem bystrý, moje sestrané, však strojařina potkala mě asi omylem. Proč já jen na tu školu les, když nevymyslím vynález a nikdy nepochopím to perpetuum mobilem. Promovaní inženýři, sinus, kosinus, deskriptiva, promovaní inženýři. Kdo je tu inženýr, ať sám zpívá, promovaní inženýři, sinus, kosinus, deskriptiva, promovaní inženýři. Hlavy študované. Nemám IQ vynálezce ani za jménem CSC, však mám rád hudbu, což je myslím povahový klad. Pracujem ani nemrknem, když rýsujeme za prknem, tak není divu, že si chceme taky zaspívat. I když jsem v jádru technokrat, na banjo umím zavrnkat, můj kolega zas na kontrabas slušně basuje. Tak přesto, že jsme vzdělaní, teď plivneme si do dlaní a budem všichni hrát a zpívat, kolik nás tu je. Promovaní inženýři, sinus, kosinus, deskriptiva, promovaní inženýři.
deskriptivní.